Top star módní policie už se třese na Mahulenu Bočanovou, z Kanady se navrátivší Lucii Vondráčkovou a rockerku Martu Jandovou. Mahulena Bočanová vynesla červené pouzdro se zvýrazněným černým pasem, které vypadá efektně a žensky. Jednoduchost se v perfektním střihu vyplácí a kontrast barev bohatě stačí. Skvěle zvolené trendy střevíčky se stylem šatů dobře ladí, minimum doplňků chválíme, stejně jako osobitou kabelu. Lucka Vondráčková vsadila na černou a kontrast pruhů a udělala dobře. Nápadité dlouhé šaty s úvazem za krk mají působivé řešení a efektní splývavost v délce. Vtipný top sehrál klíčovou roli. Chválíme volbu doplňků, které jsou hravé a slušivé. Lucka zženštěla. Padlý set u sympatických kalhot Martě Jandové příliš nesvědčí. Na vysoké postavě by byly efektnější. Košile je příjemná a líbí se nám šperk na krku. Škoda, že je Marta v tmavých tónech trošku utopená.